Nazdar lidi, určitě už se vám někdy na party stalo, že jste se... Ty piči, vole. Máš, jak to bylo? Bolavý koule, vole, bolavý koule! Ty vole, znova. A ty buď trošku in, rozumíš, je to pro mladý, mladý Matěj, vole, jo. Jak se cítí ten, přiblíží ten habop. Nazdar lidi, určitě už se vám někdy na party stalo, že jste se spustili. Nazdar lidi, tak co? Kurva, do prdele. Jo, zkus to spíš jako 50 cent, rozumíš? 60 cent. Jo, jo, lidi, už se vám určitě, vole. Marie? Tak co? Teď jsi měla přijít. Ale ty vole, ona to samotuje. Tak jdem. Já to mě totiž jasný. Ještě nám na hlavu. Ale tak chvilku. Nádech, výdech. A ze dveří. Parádě. Jako z lítačky. Detroitský styl se tam říká. Ty to nenatáčej, kurva, máme celou. Máme celou reklamu na celou kazu. Tady pro vás máme skvělou nabídku. No piči, vole. Zdravo čas. Co teď? Co dělá, na koho se obrátit? Do piči, vole. Tady pro vás máme řešení. Navštivte naši nejlepší stránku. Ty opíče, to bylo divný už, vole. Do piči, to je divný, tak nebyl. Ty musíš mít nějaký radost. Jo, tak jo. No, pak. Mohli bysme jako... Ale to, ty jsi do mlejku. Ty jsi k němu, ale. Děkuju. Ale vám se slasu, jo? Ne, nepřeháníte to s tou chválou, trochu kromě. Se může. To ne, ty vás zase takhle ne, vole. Bojo, vole. Ne, takhle ne. Jdem to nějak zavrát. Já tě poplácám po zádech, když to budu vidět, pak se mi nechápu.